zdravím u dalšího videa. A k tomu, že k dnešnímu dní je restartovaná sezóna, tak zahraju pár her za Huntera. Chtěl bych si dát takový předsevzetí, jako že každý den odehraju 3 hry na rankedech, ale to samozřejmě si můžu dát teď, jenže ne vždycky na to bude čas. Minule jsem skončil, tuším nějak level 14 nebo tak. Já jsem to hrál jenom asi první 14 dní, tak jsem to už vůbec nehrál ty rankedy. Co jsem si ukraftil, tak zrovna po dnešním balíku jsem měl rovnej 400 dustů, takže jsem si ukraftil tadyhle tu snake trapku, která si myslím, že je docela dobrá. A teda uvidíme, jestli se osvědčí v praxi. Tak až na to. Až na tohle to savaňa, no tak tohle je taky super karta do začátku. Myslím si, že ta snake trapka by mohla být dobrá s tím, jak se tomu říká, s tím supem, který pikuje karty. Ale tak samozřejmě uvidíme, jestli to potvrdí nebo nikoli. To je podle mě asi nejlepší z těch třech, který můžete mít. To prase s tím chargem je do začátku dobrý, pokud tam on tam nic nemá, tak můžu dát hnedka za 4 do hlavy, to je jako super. Na druhou stranu ten chard taky slušnej, hlavně to má tam, takže to je super. Tak, zahraju. Ještě jedno. Příštím kole samozřejmě podle toho, co zahraje on, ale já stejně nemám na výběr nic jiného než tadyhle toho Huntmastera, takže je to v celku jedno. Předpokládám, že teď tam dá town. Co pak to dávalo smysl? Tak. Když mu dám plus 2 plus 2, tak ten jeho útok sice přežiju, ale já s tím nemám nic jiného zahrát. Takže to asi udělám. Uvidíme, jestli použije teďka ten shapeshift, nebo jestli obětuje toho miniona. Samozřejmě, že použije ten shapeshift, minion mu tam zůstane, na druhou stranu 5 do hlavy dostane, takže to je jediné, co mě těšilo, tady ten jeho útok přežije. Co zahraju v příštím kole? V příštím kole z toho, co mám na ruce, tak můžu zahrát tadyhle toho Tandrino, co to je. Fajn, že to má charge. Nebo jo, a plus to dává všem ostatním beastům charge. Takže pak by se mi to hodilo hodně dobře do dalšího kola. Bych mohl zahrát tohle toho, nevím co to je, něco jako mezi lev, nevím, netuším. Tohle to teďka absolutně vydává. To bylo docela zajímavý, co zahrál. OK, tak co zahraju já? Asi tohle. Tohle to se mi používat teďka nechce na tohle toho miniona, to si nechám samozřejmě na nějakého takového toho velšího velkého. A že druid má takový opravdu hodně. Mám pěkné 3 karty, bohužel s tím nic neudělám, je to nepříjemný, má na ruce už 2, 4, 6, 8. Ještě teda docela dost. Tak teď to udělám asi následovně. Dám tam tohle. Čím tohle. A to dostane do hlavy. Tak.
Prakticky sup je fajn, ale aktuálně je vidět, že ho absolutně nějak a na nic nevyužiju. Your magic shall not save you. By se mi hodila docela hyena třeba. A ukončit to ještě asi nemůžu. Tohle to je 3 a 2 je 5 a 6 je 11. Tohle je 11. Takže to ještě nic. A teď mě zajímalo, tohle to asi není braný jako spell, kdybych zahrál tohle toho auctioneera. Schválně to vyzkouším. Tuhle tu hru mám stejně vyhranou, aspoň doufám teda. A jestli se nepletu, tak jsem možná troll. Protože já jsem mohl vlastně zahrát tohle toho Starring Buzzarda. 5, 6, 11, jo, a mohl jsem vyhrát, kdybych nehrál tohleto. No, na to říct. Vadí mi prostě. Každopádně v příštím kole jsem to stejně vyhrál díky té pasivce, díky steady shotu, takže to je jedno. A ještě navíc jsem teďka nevyzkoušel, jestli ta snake trap ta funguje. Aha, tak v příštím kole jsem to ještě nevyhrál, koukám, nebo respektive podle toho, co to předvede on. Předpokládám, že tímhle tím zničí to udělá ještě. Jo, v příštím kole budu mít 8 many, takže to vlastně tadyhle Kinga nahrát nemůžu. Musím to myslet něco jiného. Ok, tenhle ten má za 24, 5. To by mi nedalo, takže musím jednoho obětovat. Takže... zničím tohle. S tímhle tím zničím tohle. Dobrý, no, tak to byl tak trošku fail, protože samozřejmě jsem chtěl zahrát Uzda a Honda, jenže jsem to tam začal ničit, už jsem počítal dopřed, takže jsem samozřejmě zničil všechno. Ne? Takže teď jak si teda postrádá smysl, abych zahrával Houndy, no, tak nevadí. Podíváme se teda, jestli ta trapka funguje. Jo, trapka funguje jako spell, ok. Super, tak jo. Splněnej daily quest, ok, takže pustím další hru a mezi tím si dojdu do vodu. Rexa versus Thrall. For Doomhammer, let the hunt begin. Že už mám na výběr. No, já si to asi všechno nechám. Tak, teď nevím, jestli jsem byl dobře slyšet do teď, že jsem koukal, že jsem si dal ten mikrofon nějak strašně daleko. Jdu chroupat oříšky, tak doufám, že to nebude moc slyšet. Šaman. S junglerem? What the fuck? Tak jsem ještě nevěděl. Jako zahraje ještě něco za 0 many nebo? Oh.
to viděl asi takhle a dám tam kobru. Předpokládám, že na kobru použije ten Lightning Bolt. Nebo jak se to jmenuje ten spell, co dává 3 damage. Jinak ten spellovej to tam bych mu teda docela rád zničil. Multishot asi teďka moc význam nedává. Nedává smysl. Možná jsem mohl dát do hlavy, ale říkám, on mě se nelíbí ty, co tam má ty spely, ten plošný spel. Zbytečně mu to dává větší damage, když tam má ten spel totem. Tak fajn, přišli aspoň houndi. Což bych mohl přijít nějaký velký minion. Byl by dobrý ten Savana. Nevím, jak se to jmenuje. No, jako je ten lev za 6 many. A nebo mohu zahrát teďka aspoň 2 miniony. Pokud zahraje aspoň 2, tak tam to kombo asi vyložím. Tak si moc nepomohl, protože ten není vidět. Tak no, tohle je počítaný jako 2. A vzhledem k tomu, že tam má toho Pantera, který není vidět, tak já zahraju multishot. Aha. Bavilo. Co to stane? Tak ty dvě hry byly rychlý, tak to je samozřejmě rank 20 teďka, takže tam chytáme lidi podle mě, kteří to třeba teprve začali hrát tu hru. Nemají otevřený karty. Já si myslím, že tak do toho ranku 17 je to úplně bez problémů. Pak ta 16, 15. Začne být zajímavější, no. Myslím si, že o desítky nahoru. To se mám nechat. Koukám, že všichni mají zelený podklad u těch karet. The light protects me. No, to jsem dostal pěkně rozdáno. Put this apple on your head. Jo, to je takový ten spamovací paladin. That was a mistake. Proč mistake? Předtím se to zahrát nemohl. Spíš co budu dělat já? Ne, nebudu dělat zatím nic, protože nic já nemůžu. V příštím kole budu mít kolik? 3 many. A můžu si dát coin, takže můžu mít 4, což mě absolutně nic nevyřeší. Abych zahrál tohle toho na prázdno, jako sice můžu, ale nedává to moc smysl. Ale jako potřeba bych něco zahrát. To je úplně ono, ale tak lepší než nic. Samozřejmě tenhle půjde v tomhle kole hnedka pryč. Jako fakt na to na něj použil tohle. Celku zajímavý. Teď by mohl přijít sup, to by bylo super. Sup mi nepřišel, takže to není super. Já se pouknu, jestli tam nějakého budu mít. Nevím, tak snake trapku.
Anebo tygra. Myslím, že tygra aktuálně nic moc neřeší. Zkusím asi tu... Tygra. Tak přiznám se, že fakt netuším. Zkusím to disknout s tou snake tapkou. Nejlepší je, že já si budu muset použít ty handy, protože jinak dostanu zase do hlavy. A už mi to upřímně řečeno fakt nebaví. A bohužel o jedny jsem přišel, takže... Musel jsem ho trochu přibrzdit, než ne zastavit. Zatím jsem ho nezastavil, protože pořád tam mám minimum na aerotavu. Tohle se dá přežít. No, tohle je nepříjemný, no. To bude pěkně pěkná karty. No, to je, že já s tím skutečně jako nic moc neudělám. Kdybych si vzal krystal a zahrál rovnou... Hlavně se teďka musím modlit, aby neměl Blessing of Night, protože to už by začalo být hodně špatný. No i takhle to není moc milý, protože teď 100% něco vyloží, minimálně jednoho, ne-li dva. Já na ruce nemám fakt jako nic aktuálně, čím bych to nějak vyřešil. Nemám dual shot, který bych vyřešil. Nemám prakticky nic. Tadyhle ten minion, ten musí pryč okam co nejrychlejc, protože jinak to je v pytli. No, tak to je hodně nepříjemné. Ale tam už má hodně dobrý karty. Ještě, že za rangera samozřejmě nemám žádný healování. Tak tohle je tři many, tím mu zničím tyhle a tamhle toho. I wonder. No, fakt nevím. Zahrát tadyhle Houndmaster, já jsem všechno tohle, ale já chci dostat pryč, aby nepikoval karty, ten musí jít prostě fakt pryč, ten vendá si zahrát tohle. Přišel jsem o obě karty s těma houndama, to znamená, že nějaký pikování karet na to můžu aktuálně zapomenout. To je samozřejmě nepříjemné. Co vymyslíme? S
tímhle tím dám tohle, to je jasný. Tímhle tím dám tohle. A... dám tyhle dva. Záměrně jsem s tou kovrou neničil tohle, protože pokud bude ten plošňák, který dává dvě damage, tak tadyhle ta kobra, aspoň ta kobra mi tam přežije. On má v ruce 7 karet, já bohužel jenom 4. Ještě navíc mi přišlo teďka tadyhle ten Tyrannosaurus, který mi teďka fakt jako je k ničemu. A i v příštím kole mi ještě bude k ničemu. Příjemný. Thank you. Jo, teď by se mi tam hodilo dát tu hyenu. Tak jo, to bude super. Hyenu tam dám určitě. A ještě jedno, tak to je báječné. Tak to je luxusní. Jo, vlastně já už ten charge nemám, jo. OK, tak jo. Takže... jak to zahrajeme? Asi takhle. Asi takhle. Takhle a takhle. To jsou random beasts. A dáváme lehce do hlavy. Já myslím, že toto bylo hodně dobrý wombo combo. Nicméně pořád nemám miniona s tamtem. Teď mi teda přišel, zaplať pambu, aspoň jeden. 12 HP není moc, ale já myslím, že by to asi mohlo. Jo. Toho nezachrání. Kolik mám na ruce? 24, takže to samozřejmě nezachránilo. Well played. Tak jo, já myslím, že teďka ta snakeovská trapka tam byla úplně boží, že prostě myslím, že ta se tam vyplatila úplně 100%. Teď si myslím, že jsem odehrál dvě nebo tři hry, teda jsem úplně nějak ztratil pojem o čase. Každopádně dám ještě jednu hru, pak končím s natáčením Headstoneu. A vrhnu se, pro dnešek teda, takhle to myslím, a vrhnu se na Might and Magic. Natočím tam zhruba tak těch 40 až 50 minut, aby to nebylo zase moc dlouhý a nenahrával jsem to na YouTube, zbytečně veliký. Tak se nechám asi tohle. No. Ono tohle to z začátku, ono je to super to mít na ruce, ale není to ideální v tom, že na to kombo potřebujete 5 many, takže stejně se to nedá, nebo nemá to smysl prostě zahrávat do toho 5. kola. Tak si ho nevymyslím. No v dalším kole bych zahrál, nevím jestli tadyhle Grizzlyho, anebo rovnou Animal Companion. Předpokládám, že bude zahrávat toho elementála. Ne. Aha. Zajímavé. No, tak vzhledem k tomu, že on zahrál tohle, tak v tom případě já tady zahraju radši spíš tohodle. Tohodle médiu, který si dokáže poradit s oběma. Samozřejmě on bude mít a totem a sakra. Sakra. V
What the fuck? OK. Tak to se mi samozřejmě vůbec nelíbí. Teď by nebyl špatný minion s chargem, který bohužel nepřišel. No, co se dá dělat? No tohle je zase průšvih. Protože... No nic, risknu to prostě do dalšího kola, no. No jako teda začátek nic moc, vůbec se mi to nelíbí, tenhle to tam musí pryč, jenže... Dingo! Když zahraju teďka ty houndy, tak přes tohohle toho vlastně projdu, jo, tak jo. No, nic lepšího se nevymyslel. Možná jsem mohl zahrát i ten dual shot, ale tak, takhle to byla aspoň tutovka, že mu to tam vyčistím a samozřejmě on tam teďka něco zahraje, to je 101, ale tak uvidíme, no. Doufám, že se mi podaří ten totem dát pryč. Ještě kolem budu mít 6 many, to bych mohl zahrát teda vlastně co. Tak já nevím, mám to pořešit dual shotem. Jo, a to udělám takhle. Tady zničím tento ten. Zahraju dual shot. Zničím mu tam ty šašky. Dám si tam tohle, abych pěknou kartu a využil, dokud tam toho sopa, dokud tam je. A dostane za jedno do hlavy. Kill command je super, když tam dá teďka velkýho miniona. Tak ten není zda moc velký. OK, takže... Tímhle zničím toho, to je jasný. Tohle dáme ještě pit a town. Tady s tím dostane do hlavy a... Steady shotku. We must cleanse the Sunwell. Aha, model 1-1, OK, ale ani to mi nevadí. Není to zbytečný, není to zbytečný. Můžu dát vlastně za 10, potom příštím kole bude vyhráno. Tak ty první tři kola to jsem viděl nějak hodně špatně, tam začátek měl hodně dobrý. Ale tak a pak to dopadlo, pak to bylo úplně v pohodě. Takže za kolik já můžu dát? Well played. OK. Říkám do té 15 je to v pohodě, tam prostě většinou ty, co hrajou proti vám, tak prostě nemají otevřených tolik karet, jako tam je to i vidět, že samozřejmě se to dá odehrát o hodně líp a rychlejc. Tak jo, takže super, to šlo dobře. Takže díky, že jste se mrkli na tohle video a říkám, zkusím každý den odehrát aspoň ty tři hry na těch rankedech a teď už se dovrhnout na Might and Magic. Tak zatím se mějte fajn a čus.